Ano. Zdař Bůh. Co žádáš? Jsem připravena. Co žádáš? Co žádáš? Zdař Bůh. Co žádáš? Ano. Co žádáš? Co žádáš? Zdař Bůh. Co žádáš? Zdař Bůh. Co žádáš? Jsem připravena. Jsem připravena. Jsem připravena. Co žádáš? Zdař Bůh. Co žádáš? Ano. Co žádáš? Zdař Bůh. Co žádáš? Zdař Bůh. Co žádáš? Jsem připraven. Ano. Zdař Bůh. Žádáš. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Jsem připraven. Zdař Bůh. Ano. Zdař Bůh. Jsem připraven. Jsem připravena. Ano. Zdař Bůh. Co žádáš?
Jsem připraven. Zdař Bůh. Žádáš. Jsem připraven. Co žádáš? Co žádáš? Jsem připraven. Ano. Co žádáš? Zdař Bůh, jsem připravena. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Jsem připraven. Jsem připraven. Ano. Zdař Bůh. Jsem připravena. Ano. Jsem připraven. Co žádáš? Zdař Bůh. Ano. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Ano. Jsem připraven. Co žádáš? Zdař Bůh. Jsem připravena. Zdař Bůh. Ano. Ano. Jsem připravena. Co žádáš? Zdař Bůh. Jsem připravena. Ano. Zdař Bůh. Ano. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Ano. Co žádáš? Zdař Bůh. Co žádáš? Zdař Bůh. Ano. Co žádáš? Ano. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Jsem připravena. Zdař Bůh. Ano.
žádáš? Jsem připravena. Ano. Jsem připravena. Jsem připraven. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Co žádáš? Co žádáš? Ano. Ano. Jsem připraven. Zdař Bůh. Ano, jsem připravena. Jsem připraven. Žádáš. Jsem připraven. Jsem připraven. Zdař Bůh. Jsem připraven.
připravena. Ano. Bůh, co žádáš? Jsem připravena. Jsem připravena. Co žádáš? Ano. Co žádáš? Co žádáš? Jsem připraven, co žádáš? Jsem připraven. Ano. Zdař Bůh. Co žádáš? Co žádáš? Jsem připraven. Co žádáš? Co žádáš? Zdař Bůh. Zdař Bůh. Ano. Co žádáš? Co žádáš? Zdař Bůh, jsem připravena. Co žádáš? Thank you.
žádáš? Jsem připraven. Stař Bůh. Ano. Ve jménu Hospodina. Co žádáš? Jsem připravena. Ano. Jsem připraven. Stař Bůh. Co žádáš? Ano. Ano. Co žádáš? Ano. Co žádáš? Stař Bůh. Jsem připraven. Jsem připraven. Co žádáš? Co žádáš? Co žádáš? Ano. Stař Bůh. Co žádáš? Ano. Co žádáš? Žádáš. Co žádáš? Jsem připravena. Ano. Jménu Hospodina. Jsem připravena. Vaším slovem, jménu Hospodina. Ano. Jsem připraven. Co žádáš? Ano, jsem připravena. Jsem připravena. Zdař Bůh. Ano. Žádáš. Co žádáš? Co žádáš? Jsem připraven. Co žádáš? Co žádáš? Jsem připraven. Jsem připravena. Jsem připravena. Jsem připraven. Zdař Bůh. Co žádáš? Zdař Bůh. Co žádáš? Jsem připraven. Co žádáš? Zdař Bůh. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Zdař Bůh.
jménu Hospodina. Ano, ano. Ano? Jsem připravena. Ano? Ano? Ano. Jsem připraven. Ano. Ano. Ano, jsem připraven. Zdař Bůh. Jsem připraven. Ano. Jsem připraven. Zdař Bůh. Co žádáš? Co žádáš? Jsem připravena. Ano, co žádáš? Ano. Jsem připraven, co žádáš? Ano. Ano. Jsem připraven. Jsem co připraven. Žádáš? Ano. Zdař Bůh.
připravena. Co žádáš? Zdař Bůh. Ano, jsem připraven. Jsem připraven. Žádáš? Co žádáš? Ano? Jsem připraven. Zdař Bůh. Jsem připraven. Co žádáš? Zdař Bůh. Ano, zdař Bůh. Žádáš. Připravena. Zdař Bůh. Co žádáš? Ano. Ano? Jsem připraven, jsem připraven. Ano. Thank you.
Žádáš? Žádáš.
žádáš. Co žádáš? Co žádáš? Zdař Bůh. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Co žádáš? Ano. Co žádáš? Zdař Bůh. Co žádáš? Ano. Co žádáš? Ano. Co žádáš? Zdař Bůh. Ano. Co žádáš? Co žádáš? Ano. Zdař Bůh. Jsem připraven. Jsem připravena. Ano. Co žádáš? Thank you.
připravena. Vaším službám. Co žádáš? Zdař Bůh. Jsem připravena.